Dneska je úterý, 12.12. Je čas poslat pohledy a koupit dárky. Počasí na psaní pohledu. Co tady fouká? Tak jsem zpátky doma, protože jsem už měl plnou paměťovku. Žádnou další jsem se sebou nevzal. Spod klidu můžu napsat pohledy bez větří. No, tak to máme. Takže nakoupil jsem spoustu dárků, jako je třeba kafe nebo mejdlo. Vánoce mám z krku, můžu jí poslat pohledy. Rámus je tady už 2 měsíce v kuse, od rána do večera. Moje oblíbená kočka. Včera jsem jí dal lososa, viď? Tak konečně jsem tady. Kyperská pošta. Doufám, že není zavřeno. Aha, otevřeno do 15. A je 15.40. Takže jsem sem šel zbytečně. Bomba. Dnešek vypadal dost nadějně. Měl jsem jenom 2 lehký úkoly. Pohledy jsem sice napsal, ale pošta už měla zavřeno. Dárků jsem koupil asi tak polovinu. Dnešní skóre je tak 25%. Nic bych tomu nedal.